byli jsme kritizovaní za to, co jsme hráli proti Španělsku, ale sahli jsme po bodu a Turci měli k bodu daleko. Podařilo se nám vyrovnat, ještě jsme tam měli nějaký závary a nechybělo moc a mohlo se to třeba i otočit. Pro mě je to jednoduchý, musíme vyhrát a uvidíme, jestli to bude druhý nebo třetí místo a podle toho bude vypadat případný soupeř. Tomu dáme balón a čekáme, že něco vymyslí a pochová se jako správný kapitán, je zkušený hráč, hodně toho zažil a snaží se pomoct každému, snaží se poradit, když vidí, že by to mohlo fungovat líp třeba a je radost s ním hrát. Tam bude aspoň v civilu a jeho role se asi moc nemění, ale samozřejmě by nám chyběl na trávníku.